se který nahrávám, abych dokumentoval život naší rodiny. Ještě to moc neumím, ale budu na tom pracovat. Hezkou zábavu. Kamenky jsou hrozné. Vůbec nekročka. Tak, no to by tady vypadalo. Tak, kamenky vezme. Tady budou... Tenhle takhle, abych potřebovala, abych mě potřebovala. Ano to... Tak tyhle potřebuji, tyhle mám. Ty máme budu kamarádka. Jasně, já tak mi chci, že čím